Vítejte u dalšího videa. Dneska mám pro vás takovou velice stručnou informaci, a to konkrétně, že od 11. do 25. 7. budeme na dovolené. Tato informace je důležitá zejména pro ty z vás, kteří se chystáte nakupovat na mém e-shopu magicword.cz. Během této doby můžete objednávat, jak jste zvyklí, avšak je potřeba počítat s tím, že když budeme na dovolené, tak ty objednávky nebudou odesílány a vyřízení té objednávky nastane až po návratu z dovolené. Pokud byste nechtěli čekat na vyřízení objednávky, když budeme pryč, tak objednávejte do 10.7., tedy do pátku, do 15.30. Takže všechny objednávky, které přijdou do 10.7. do 15.30, tak ty ještě odešleme před odjezdem na dovolenou, no a pokud tedy budete objednávat od 11. do 25., tak to vyřízení objednávky zkrátka přijde až po návratu z dovolené. Takže to by byla taková stručná informace pro dnešek. Já doufám, že si také užíváte prázdniny, že se třeba někam vydáte a že třeba zašlete fotku do právě probíhající fotosoutěže. Pokud ještě o fotosoutěži nevíte, tak se podívejte do popisku tohoto videa, tam najdete bližší informace. Já vám děkuji za pozornost, uvidíme se zase někdy příště.